Děkuji, děkuji. Já mám přednášku, jak jezdí vlaky, o tom, jak jezdí vlaky. Předmět dospecifikuji potom. Nejdřív slide o mně. Já jsem student, co tak trošku fušuje do dopravy tím, že se snaží získat data, kde se dá, a potom z nich udělat něco užitečného. Tak to je pokus o to něco užitečného, potom co už nějaké 2 roky sbírám data, případně kontakt na mě tady dole. O čem budu mluvit? Je to pokus o zpracování dat o reálném provozu vlaku, což prakticky znamená data o tom, jak ten vlak opravdu jel, versus jak ten vlak měl jet v jízdním řádě. Já mám ty obě datové sady dohromady a teď z toho můžeme zjistit různé zajímavé věci, jako většinou co do spojení se zpožděním, to znamená, jaké bylo zpoždění, kde bylo zpoždění, kde se nabralo zpoždění, které vlaky mají zpoždění. A tohle, ty informace z těch dat se dají získat třeba informace, které pomůžou cestujícím zjistit, jestli stihnou přestup, nebo můžou pomoct vlastně i právě železnicím nebo dopravcům zjistit, kde jsou problémy. A potom samozřejmě se z toho dají vypíchnout nějaké individuální špeky, prostě vlaky, které jedou úplně strašně divně. Na začátek nějaký příklad dat, které mám. Několik desítek gigabajtů Postgresí databáze, prakticky tohle. Je to tabulka, to je vlastně jízdní řád, akorát jediné, co je tam přidané, jsou ty příjezdy, odjezdy reálné oproti těm příjezdům, odjezdům pravidelným. Ale to je jako přímo konkrétní vlak, který jsem vytáhl z toho datasetu. Pro tuhle přednášku jsem bral 365 dní provozu, 1.8.2021-2022, protože akorát mi to tak vycházelo, to jsem s tím začínal. A tady jsou nějaká sumární čísla všech vlaků v České republice, které teda byly na grapu. Něco jako 16 800 čísel vlaků, X205, tak to je jedno číslo vlaku, 2 700 000 a něco jízd vlaků, to je, dal by se říct, číslo den, to znamená X205 včera konkrétně. Celkem 7 milionů minut zpoždění v koncové zastávce, kde zpoždění v koncové zastávce, myslím, já mám zaznamenané nějaké zastávky. A řekněme, třeba může se stát, že ten vlak skončí pravidelně v Praze hlavní nádraží, takže potom je to zpoždění na příjezdu do Prahy hlavního nádraží, anebo to může být zpoždění na příjezdu do poslední stanice, kde se ten vlak zaznamenal, protože potom se rozbil, nedojel, něco takového. A z toho ještě něco jako skoro milion minut předjetí dohromady v koncové stanici a z toho 140 sekund činí průměrné zpoždění přes všechny jízdy, co mám v databázi, ale mediánové zpoždění je 0 minut. Tam je to těžké, protože já mám granularitu zpoždění jenom na minuty. Kdybych to měl na sekundy, tak by to asi nebylo přesně 0, nebylo by to zas tak pěkné, ale 0 minut. Co je to zpoždění s tím předjetím? Zpoždění, předjetí je prostě jenom záporné zpoždění. Vlak přejel dřív, než měl. Ne. Já to tady říkám radši předjetí, protože záporné zpoždění je taková jako divná věc, říkám předjetí. Teď tohle to byly všechny vlaky. A teď je možná zajímavé omezit se jenom na dálkové vlaky, kde přeci jenom, aspoň mně připadá, to je zajímavější, člověk většinou u těch jako přímo osobních to nějak moc neřeší, nemusí řešit přestupy. Zajímavé, těch dálkových je řádově míň, jenom přes 1000 čísel, jenom něco jako 90 000 jízd, teď když to porovnáte s těmi 2 miliony jízd, je to skok. Jenom 1 000 000 minut zpoždění, ale to je sedmina všech zpoždění, když si vezmete, že to je nějaká setina, no možná ne, tak třicetina jízd. Potom těch minut předjetí je tam taky míň. Průměrné zpoždění už se nám vyšplhalo na něco jako 12 minut a mediánové zpoždění už je 5 minut. Takže celkové vlaky možná to vypadalo ještě docela hezky, ty dálkové už takové pěkné není. Tady jako základní věc, co by člověka napadla, seřadit si to, tak jsem to seřadil, to jsou nejspožděnější vlaky. A tady je možná vidět trošku problém s takovýmhle zpracováním, protože ty zpoždění jsou enormní, ty zpoždění jsou 19 hodin. A teď
U některých z těch vlaků člověk úplně neví, jestli je to chyba zadání, nebo jestli to reálně takhle jelo. Ten první expres možná i reálně jel, protože to byl příjezd zpožděný těch 19 hodin už ze zahraničí. Ale třeba ten RegioJet 1122, tak tam je jenom jeden záznam. Já mám ten jízdní řád, ale mám jenom zaznamenanou výchozí stanici, jakože vyjel o těch 19 hodin zpoždění a pak už nic. Takže já si spíš myslím, že to je jako chyba zadání. To jsem se pokusil nějak trošku osekat, abych z toho dostal rozumná data. Tohle jsou potom podle nějakých arbitrárních kritérií rozumně spožděné, ale přitom nejspožděnější vlaky, ale pořád se najdou zábavné příklady. Jako tady osobák, který myslím někde v Litovali čekal 9 hodin, než mohl jet dál. A dojel potom. Takže necestující musí být nadšení, dostali se nakonec domů. To byly jenom čísla individuální, to člověk by mohl procházet roky a nic by z toho moc nezískal, možná by ho to bavilo, spíš ani ne. Tohle je histogram zpoždění celkem. To je zase histogram zpoždění teda v té koncové stanici vlaku, no v poslední zaznamenané stanici vlaku přesněji. A tady vidíte, kde se vzal ten 0-minutový medián. Prostě celkově ty vlaky jezdí docela hezky. Vidíte, že je to jako v chvilku je to skoro symetrické, dokonce víc vlaků mělo minutové předjetí než minutové zpoždění. A pak to zpoždění minimálně jde jako relativně rychle dolů. Potom je zajímavé se ale podívat na kontrast tady podle typu vlaku. Osobní, dálkové a potom mezi rychlíky, protože rychlíky nepatří ani úplně do jedné kategorie. Bůh ví, co je to rychlík, jestli to staví 10x nebo 3x. Osobní vlaky, vidíte, to vypadá skoro vlastně stejně jako tady. Možná úplně stejně. No. To je tím, že prostě těch osobních vlaků, já myslím osobní, spěšné, potom nějaké relaxy, je většina. Podle toho to potom takhle vypadá, jestli dominují ten histogram. Rychlíky už vypadají více jak dálkové vlaky a dálkové vlaky potom vidíte, tady by se možná i hodilo mít širší tu osu X, vidět tam víc ta zpoždění. Vidíte, že už těch předjetí není. Předjetí je pořád dost, ale ty zpoždění už jsou tam hodně vidět. Tady vidíte ten 5-minutový medián a potom je to průměrné zpoždění 12-minutové. Takže osobní vlaky, toho se bát nemusíte, to jezdí krásně a potom pozor na ty dálkové potvory. Což je zajímavé, protože já jsem, když jsem s tím začínal, tak jsem čekal, že naopak osobní na tom budou špatně, protože budou čekat na přípoje právě těch dálkových zpožděných vlaků, že jako se to z těch dálkových přenese na ty osobní. A zřejmě ne. Data nelžu. No, já možná. Potom to byly zpoždění vlaků. Teď další věc, která je zajímavá, na kterou se člověk může podívat, tak je změna zpoždění. A konkrétně změna zpoždění v nějaké zastávce, v nějaké stanici. Říct, vlak přijel, měl 5-minutové zpoždění, odjel, měl 8-minutové zpoždění, získal té stanici 3 minuty zpoždění. Tady jsem se omezil jenom na vlaky, které projíždí tou stanici, ne ty, které tam začínají, protože jinak to je další poznatek, který se nevešel do slajdu, ale to jsem zjistil a nedá, že vlaky, co výjíždí ze stanice, tak mají většinou výjíždí na čas. Takhle. Je větší šance, že jakoby ve stanici vlak získá zpoždění, pokud projíždí, než že získá zpoždění, pokud tam rovnou začíná. Asi to dává smysl, ale bylo to hezké to mít potvrzené. Vidíte, že Brno hlavní nádraží na tom není zase tak dobře. Když těch vlaků, které projedou a jedou na čas, tak je tak asi stejně jako těch, které tam získají 1-minutové zpoždění a ani nemluvím o těch dalších zpožděních. Ale taky se tam někdy vlak to svoje zpoždění ztratí. Ty čísla dole, to je poměr vlaků, které zpoždění nezískají nebo naopak ztratí. Znamená, řekněme, zpoždění 0 a já libovolné předjetí. Ku vlakům, které tam zpoždění získají, to znamená od 1 minuty výš. A sice tady to nevypadá úplně hezky, ten histogram, ale když to člověk opravdu sečte dohromady, tak 28 000 vlaků v Brně buď se nespoždí, nebo ztratí zpoždění a jenom 26 000 získá zpoždění. Takže pořád to vlastně vypadá docela hezky, že aspoň nějaký mediánový vlak zpoždění nezíská.
To samé třeba pro České Budějovice, které potom vyšly v nějakém seřazení jako stanice, kde nejvíc vlaky získávaly zpoždění. Ale podívejte se na ty čísla dole, to je řádově jinde. A to není nutně kvůli tomu, že by České Budějovice měly o tolik nižší dopravní obslužnost, to je tím, že tam většina vlaků buď končí nebo začíná. Takže ten histogram vypadá hrozně. To je jediná stanice z těch, co já tady mám, kde víc vlaků získalo zpoždění, než ztratilo, nebo aspoň nenabralo. Ale to je hlavně tím, že já jsem tím kritériem, že to nejsou vlaky, které začínají nebo končí a jenom projíždí, tak jsem vyřadil spoustu, tak jsem naopak vyselektoval spoustu těch jako dálkových vlaků, co jezdí dál do Německa nebo naopak z Německa. A ty jsou na tom špatně, jak vidíte. A potom tady Hostivice. Docela frekventované, vytížené nádraží na jednokolejce. Že jo, tam už se přes 10 let jedná o tom, že bude dvojkolejná elektrifikovaná dráha, pořád to není. Tak člověk by čekal, že to bude hrůza, co do těch zpoždění. Ale ani ne. Opět se ukazuje, že ty osobní vlaky jsou na tom vlastně dobře, včetně spěšných v tomhle případě. A můžou být na vytížené jednokolejce, může to být jako trať, o které se říká, že je hrozně vytížená, a přitom je to pořád lepší než nějaké mezinárodní nebo Praha-Ostrava, expresy, ICčka, něco takového. Člověk se na to může podívat ještě trošku jinak. Zase změna zpoždění, ale celková změna zpoždění. Celková změna zpoždění na nějaké trase. Řekněme teďka Úvaly Kolín, to je, když člověk jede na Brno, tak nejdřív Praha hlavní nádraží, potom Úvaly, potom Kolín, potom Žďána, Sazavu teďka a Brno. Tak když člověk se podívá na ten úsek z Úvalu do Kolína, tak tam už se to nasčítá. Ty histogramy nebo ty průměrné zpoždění i pro jednotlivé stanice vypadají vlastně docela hezky. Ano, jako komu vadí průměrné zpoždění 10 minut, jako je to pořád větší než nula, ale žít se s tím určitě dá. Ale ono těch dopravních bodů je na té cestě spoustu. A tady vidíte, že se to nasčítá a nakonec není úplně vzácné mít 10 minut zpoždění jenom na tom vlastně krátkém úseku, no to je, já nevím, pár desítek kilometrů. Je to zajímavé podívat se na to, nejsou na té železniční síti ani tak nějaké špunty ve smyslu tak a teď to stojí v Kolíně a trčí to v Kolíně a čeká to, než to může dál, ale spíš existují nějaké špatné jako zpoždění generující úseky. Takže právě vidět na tom jaký rozdíl vidíte tady mezi těma dvěma stanicami. Potom vidíte nějaká data i konkrétně k tomu Kolínu a Úvalům co do průměrného zpoždění. Tady potom celá trasa Praha-Brno. Zase to je výrazně delší trasa a prostě zpoždění se tam nabírá víc a víc. Tady dokonce je to zajímavé, protože to zpoždění, to průměrné zpoždění, když to člověk potom vypočítá, tak je výrazně horší, mediánové zpoždění taky, ale nejčetnější hodnota je ku podivu 2 minuty předjetí. Tady potom přichází nějaká mapová vizualizace. Vzal jsem všechny zastávky, stanice, dopravní body obecně, to znamená včetně nějakých výhybek a jiných zvláštních dopravních bodů, kde vlastně ani nevím, jestli se na některých tratích ty zpoždění reálně hlásí. To úplně nevím. Bílé jsou ty, kde se zpoždění nemění, úplně červeně jsou ty, kde průměrný zisk zpoždění je 60 sekund, teda 1 minuta. Pak jich je tam opravdu jenom pár, kde ten průměrný zisk zpoždění je větší, třeba 90 sekund, ale aby to tady vypadalo hezky, tak tady jsem to zastropoval na 60 sekundách. A potom úplně modré jsou zase body, kde průměrné předjetí je 30 sekund. A vidíte, že to je pěkný koláž. Když se podíváte, asi tam najdete snad trasu tu nynější Praha-Brno,
tak je tam spoustu takových jako, nevím, 5-10 sekund průměrné zpoždění, tak je tam spoustu bodů, kde třeba 20 sekund průměrné předjetí a pak je tam pár těch jako, pravda je, že přeci jenom v těch velkých stanicích se zpoždění nabírá častěji než v těch, kde to vlak jenom projíždí a nic se tam neděje. Takhle potom vypadá změna zpoždění pro dálkové vlaky s tím, že tady jsem naopak zase vypíchl pár stanic, kde to je špatné. A vidíte, že Brno má skoro 100 sekund průměrný zisk zpoždění. Kolín je na tom taky neúplně dobře, 42 sekund, není nic moc. Praha, Holešovice. Tady možná zmíním Vráž u Berouna. To není na žádném standardním koridoru Praha, Beroun, Praha, Plzeň, nic takového. To je na jednokolejce neelektrifikované Praha, Smíchov, Rudná u Prahy, Beroun. A proč tam jezdí dálkové vlaky? Dálkové vlaky tam čas od času jezdí, když se rozbije hlavní trať Praha-Beroun. A jezdí jich tam tolik, že i když jsem tam dal filtr, něco jako těch dálkových vlaků musí být aspoň 100, protože jinak se mi tam strašně červeně zobrazovalo Kladno s dvěma nějakými šílenými expresy, co tam projížděli kdysi. Tak dost často jezdí expresy přes tuhletu neelektrifikovanou pidi trať, že Vráž u Berouna tady se dostalo do nějaké top 50. Úplně jako významný údaj to není. Spíš to člověku, jako, když to dělá, tak zjistí spoustu těch jako, špeků, co jsem avizoval na začátku, protože najednou se mu v datech objeví něco, co absolutně nedává smysl. A pak zjistí, že to smysl dává, ale jenom z toho pohledu, že prostě, tady opravdu jel kdysi nějaký expres. České Budějovice tady vidíte, jak jsou na tom špatně. Ale to už jsem říkal, to je hlavně tím, že tam většina vlaků začíná a končí, tam vlastně nic moc neprojíždí. No, jinak, a když si teďka vezmete tu trasu Praha hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží a sečtete tyhle ty průměrné zisky zpoždění, tak je to, nevím, 3 minuty, což potom neodpovídá těm datům dalším, kdy to člověk sečte a získá z toho něco jako 10 minut. Takže opravdu ty zpoždění se negenerují na nějakých strašných nádražích, kde to stojí dlouho, ale spíš si to potom počká někde na zpomalené trati. Tohle je nakonec asi si myslím, že nejšikovnější způsob vizualizace, na který jsem přišel, na vizualizace jako celé České republiky, toho, které trasy jsou nejzpožděnější, kde to zpoždění je. Manuálně jsem vybral nějaké úseky a ty jsem potom vykreslil jako linie a obarvil podle toho, jaké tam je zpoždění. A tady třeba vidíte, když se podíváte zase na tu trasu Praha-Brno, že ten první úsek Praha hlavní nádraží Úvaly je vlastně naprosto v pořádku. Tam minimálně za poslední rok vlaky, tak průměrné zpoždění tam dokonce záporné. Všechno tam jezdí relativně hezky. A potom Úvaly Kolín, co jsem měl už předtím, tak tam průměrné zpoždění je přes 2 minuty. Potom zbytek trasy zase až do, myslím, to je do Žďáru. Tam se ten vlak zase zpozdí a potom zase jako to zpoždění trošku ztratí cestou Žďár-Brno. Je to zajímavé se na to podívat. Já si trošku myslím, že to mě napadlo až včera, nestihl jsem to do té mapičky zakomponovat, že to koreluje s četností spojů. Tady se tady třeba podíváte Praha-Beroun a Beroun-Plzeň. Beroun-Plzeň je naprosto v pořádku, tam zpoždění jako není problém. Praha-Beroun už problém je. Ale co je na tom zajímavé, to na té mapičce ani není moc vidět, protože to je moc odzoomované, ale dohromady průměrné zpoždění Praha-Beroun, Praha-Smíchov, Beroun, technicky, tak je něco jako 150 sekund. Ale tady z toho je vidět, že je to rozdělené na 126 sekund na území Prahy a 23 sekund na zbytku tratě. Že problém je zřejmě vyjet ze Smíchova. A potom tady jako tyhle ty kusy, co jsou
z Českých Budějovic, mám tady myš? Z Českých Budějovic do Německa, z Plzně do Německa, no ne, to je to už Rakousko. Český Budějovic z Rakouska a z Plzně do Německa, tak jsou problematické, to jsou minimálně u té Plzně, je to jedno kolika, je to, tam je to asi dost pochopitelné, no. Potom ještě tady tenhle ten zdůrazním vražedný trouhelník na cestě na Olomouc a na Ostravu, tak tam pokud pojedete, tak to máte blbý, to prostě musíte nabrat průměrně 250 sekund zpoždění, jenom v tomhle pidi úseku. Já jenom ještě tady zmíním ze začátku, když jsem tady měl ten seznam vlaků, tak tyhle ty věci, pokud potom dostanete ty slidy, tak tohle to jsou prokliky na webovou stránku, kde si můžete podívat na ten konkrétní spoj, jak se mu to povedlo nebo nepovedlo. Tady vidíte ten express, který přijel z... Slovensko? Já nevím. Ze zahraničí, každopádně se zpožděním nějakých těch 19 hodin. Takhle to bylo v grapu, takhle jsem to skopíroval, takhle to dopadlo. To je teďka poslední nějaká vizualizace nebo analýza toho zpoždění. Ještě se potřebuji zmínit o tom, že ty data potřebuje dost nekompromisně pročistit. Nebo takhle, potřebuje by pročistit nějak inteligentně, ale to by zabralo spoustu času, takže to bylo dost prosekané. Protože v tom, jednak v těch zdrojových datech a jednak potom tím způsobem, jak já jsem je získával, tak se objevuje čas od času dost zvláštní vlaky. Třeba čas od času se najde vlak, který má odjezd o půlnoci, ale potom příjezd na další stanici něco jako 16:30. To je zjevně špatně zadaná informace a potom podle toho to vypadá a hází to šílené předjetí. Co se stane někdy, že se jako zaregistruje tam špatné odjetí, nejenom to pravidelné, ale to naštěstí není zase časté. A co se stává bohužel relativně často u RegioJetů, je, že tady je to vidět na tom grafu, no doufám, že je to vidět na tom grafu, na tom projektoru, že oni to mají ty vozy mají někde, přijedou do Havířova a odtamtať už to jede pořádně jako dálkový vlak. Jenomže oni nemění číslo vlaku, oni to není tak, že by to byl nejdřív soukromý vlak, potom RegioJet, takže Grab to vezme, řekne, aha, to je veřejný vlak, už ho nenapadne, že je to veřejný vlak už od nějakého úseku a prostě ukáže to uživateli celé. Takže tady to není tak, že by RegioJet nedržoval jízdní řád a odjel o hodinu dřív, to je prostě tím, že oni si ten vlak připravují na to nádraží a samozřejmě tak jako jede to po kolejích, musí to v nějakém systému být a potom už, ale já nemám tu informaci, podle které bych to mohl oříznout a říct, to bylo předjetí, jenom nějaké servisní, to mě nezajímá. Tohle jsem se snažil nějak všechno z těch dat vystříhat, samozřejmě nemůžu garantovat, že se to úplně povedlo. Třeba další problém je, že já z toho zdroje mám jenom hodinu, minutu, už nemám den, jenomže ten den je tam docela dost potřeba k tomu, aby to potom člověk mohl nějaké databázy rozumně zpracovávat. Člověk neví, jestli tomu to skočilo, nebo jestli to bylo zpoždění, nebo co se stalo. Ty přechody přes půlnoc jsou problematické, já jsem s ním měl trošku problémy, tak pokud to někdo potom budete třeba si chtít ty data zpracovat sami, zjistíte, že je to tam úplně špatně ty dny, tak to se omlouvám, to si budete muset přepočítat sami. Odkud to teda beru? Já to beru z grapu. Já to beru z grapu tím způsobem, že každých 10 minut si z grapu přes JSON apičko neveřejné vyžádám seznam vlaků, potom pro každý z nich si fetchnu HTML stránku, se scrapuju, udělám z toho tabulku, jak jste viděli na začátku přednášky a nějak to potom sesypu do databáze. Naštěstí grap ty názvy zastávek má podle SR70, takže to není takový problém, ale není to ideální. Správa železnic mi nechce dát apičko, takže zatím to dělám takhle. Naštěstí, pokud vy něco takového budete chtít podniknout, minimálně z daty za poslední třeba 2 roky, tak nemusíte. Já nejsem Správa železnic a poskytuji veřejné apičko všem.
Akorát bacha na něj, pokud budete žádat moc velký objem dat, tak to asi spadne. Ono by se to mělo streamovat, jo, ale z nějakého důvodu to hází out of memory. Ale není to tak, že by Správa železnic mi nechtěla vytvořit to rozhraní. To rozhraní existuje. To rozhraní je veřejně dostupné, akorát na něj člověk potřebuje klíč přirozeně. Tak logicky, co člověk udělá, že jo, pošle žádost o informace, což jsem udělal několikrát. A dostal jsem zábavné odpovědi, nakonec si myslím, že bohužel jsem nikdy nepodal ve lhůtě stížnost a už je to za námi. Chtěl jsem aktuální polohy a bylo mi řečeno nejdřív, že aktuální polohy formou online přístupu, což jako přes nějaké API rozhraní, poskytuje Správa železnic na základě smluvního vztahu. Tak to nebyla úplně odpověď, no tak jsem si podal další žádost, kde jsem to vyspecifikoval trochu víc, aby neměli na co se vymluvit. Pak mi potom řekli, že ta informace je součástí celku a ten celek je celý jejich soubor informačních systémů a přece k tomu celému mi přístup dát nemůžou. Pak jsem řekl, že můžou a dokonce ze zákona musí. No, poskytnutí přístupu k většímu celku informací brání právní úprava zákona číslo 180/2014 sbírky, což je zákon o kybernetické bezpečnosti. Úplně nevím, jestli by to prošlo nějakým odvoláním, bohužel to jsem prošvih, takže to už asi nezjistíme. Tak jsem začal sbírat data z grapu. Já jsem řekl, chci strojově zpracovatelná data, oni mi řekli, lidem poskytujeme grap, no tak budu strojově zpracovat grap, nic proti ničemu, dá se to udělat. Ale přeci jenom ten můj server někde na chodbě měl pár výpadků, často se stalo, že se to úplně nepovedlo. Ty data, jak jsem říkal, že jsem musel získávat z těch čistých časů, tak to se taky úplně nepovedlo, nechtěl jsem to předělat. Tak jsem řekl, no jo, ale oni určitě budou mít někde historická data o tom, jak to jezdí, nebudu muset používat ty svoje, prostě si o to zpětně zažádám. Nebude to online, nebude to apičko, aspoň něco. No, to se taky úplně nepovedlo. Nepovedlo se to kvůli tomu, že mi řekli, že jim mám dát 100 000. A s tím, že ale to negarantuje, že ty data dostanu, takže já si ty data koupím za 100 000. To ne, to ten zákon neumožňuje. Já jim dám 100 000 a oni potom buď mi to dají, anebo mi řeknou, že to nejde. Tak takového zajíce v pytli úplně kupovat nechci, tak jsem si stěžoval a už mi to mělo přijít, tenhle čtvrtek. Ale já zas nechci naštvat Úřad pro ochranu osobních údajů, tak to nebudu úplně urgovat, protože já je potřebuji, oni jsou hodný. Oni mi většinou odpovídají kladně na moje stížnosti. Tak. Potom ještě, to nebylo poslední žádací dobrodružství, bylo to teda poslední se Správou železnic, ještě takový spin-off. Všichni asi by chtěli strojově zpracovatelná data jízdních řádů. Ohledně toho byly taky spoustu soudních sporů, které hlavně inicioval Seznam, za to musím děkovat, je z toho spoustu hezkých dokonce nálezů ústavního soudu, které se hodí nejenom na jízdní řády, ale obecně na žádosti o informace. A vlakové jízdní řády, tak trošku mimo tuto, to je ten hlavní problém, už Správa železnic přes ministerstvo dopravy uveřejňuje a je to super. Je to XML-ko, nějaké jejich vlastní výroby založené na elementech nějakého většího standardu, který samozřejmě nějakým přístupnám, protože nejsem členem železniční unie nebo či co. To je jedno, bývávalo to hrozné, třeba byl tam jízdní řád, nebylo řečeno, kde ten vlak zastavuje. To úplně není ono. Dneska už to tam je, dneska už jsou tam dokonce pásma IDS, dneska už je tam věci, takové ty příznaky typu vlak má záchod, stanice má záchod, jo? Dneska je to super. Ale to se nedá říct o jízdních řádech linkové dopravy. Ty jsou na tom pořád mizerně, i když to byl původně, myslím, předmět těch soudních sporů. Nejdřív nebylo nic, jako PDF možná. Pak byly Excelové soubory a teď už jsou takové jako skoro JDF dávky. JDF je interní formát CHAPSu,
který provozuje celostátní informační systém o jízdních řádech pro ministerstvo dopravy, kde ty všechny jízdní řády ze zákona musí být. A problém je, že ty exporty, které oni publikují, byli donuceni publikovat, tak nerozlišují zastávky jinak než jménem. Takže když má člověk lhotku, tak vůbec neví, která z nich to je. Já jsem si strašnou dobu myslel, lidi, s kterými jsem mluvil, si strašnou dobu mysleli, že to je tím, že ta databáze má čísla a ta čísla mají tam být v tom exportu taky. Ale nejsou tam ta čísla, jsou tam místo toho jenom jako pořadová čísla. Prostě každá zastávka dostane to číslo, ne které má v globální databázi, ale to číslo, které má v rámci té linky, prostě pořadové. Jenomže ono to tak není. Ten formát to nevyžaduje a ta databáze tak nefunguje, aspoň nenutně. Interně nějaká čísla má, ale nefunguje tím způsobem, co do zadávání těch dat. Ty zastávky se rozliší tím, že se tam přidá okres, zkrátka okresu. A to už v tom formátu povinné je, na rozdíl od nějakých globálně rozlišitelných IDček. A tím pádem, proto já tady říkám skoro JDF, protože oni říkají, že poskytují informace ve formátu JDF, oni vlastně poskytují informace ve formátu JDF krom dvou sloupečků, stát a okres. Z toho je taky řada zábavných žádostí o informace. Tam taky čekám na vyřízení stížnosti a tam stížnost zatím teda není zpožděná. Takže uvidíme, co z toho bude. To už teda nejsou vlaky, to se vám všem omlouvám, ale myslím, že je to zajímavá věc, která se dá jako podobným způsobem využít potom, spárovat, řekněme, nějaká data o zpoždění z Golemio nebo z toho brněnského, co tady bude potom přednáška, myslím. Ne? Ano? Jo, tak pokud jsi postavil otázek, tak já už jsem skoro na konci, to je dobrý. Tak já už přestanu mluvit o jízdních řádech nevlakových. Co teď dál? No, tohle není perfektní přednáška. Co je takový blbý říct, ale nevyzkoušel jsem všechny možnosti, jak ty data analyzovat. Vizualizací se tam dá vymyslet spousta, tabulek se dá vymyslet spousta. Člověk to může zaměřit na nějakou konkrétní oblast. Tohleto já jsem se snažil udělat nějaký pohled na celou Českou republiku nebo Českou republiku o nějakých jako velkých celcích právě, jako typické koridory Praha, Brno. Možná větší využití nebo podobné využití z toho člověk stejně dostane, když si to ty data vezme a zpracuje je pro nějaký menší celek, řekněme naši teda údajně vytíženou trať Praha-Kladno, anebo klidně prostě jenom jednu zastávku, jo, nebo dopravní obslužnost z toho získá nějakou pro nějakou konkrétní oblast. Ta data jsou, sice neoficiální, ale jsou, klidně si je stáhněte, já na ně nemám žádný autorský nárok, ani zvláštní právo pořizovatele databáze. A těším se na to, že někdo z vás snad možná udělá něco jiného zase s tím. A nebo můžete udělat něco podobného, já ten svůj kód zveřejním, je to, snad to poběží i u vás, je to hafo Python skriptů, co šahají do Postgres databáze. Zveřejňuji to tady na tom URLku, tam zatím nic není, tam je 404, ale až skončí OpenAlt a já se vyspím a nějak to zpublikuju, tak to bude tam. Krom toho ještě mám fórum o datech veřejné dopravy, což je takové zábavné místo, kam jednou za měsíc někdo poustne, že třeba něco chce zpracovat, něco chce získat, nebo naopak, že udělal nějaký software, který něco dělá, tak já tam určitě budu dávat věci, které já vytvořím, pokud vy uděláte něco taky hezkého, klidně jako analýzu z těch dat nebo něco úplně jiného, prostě s otevřenými, neotevřenými daty dopravy, tak pokud to tam hodíte, tak já budu šťastný a dozvím se o tom. Toť asi vše, akorát pokud si potom stáhnete tu prezentaci nebo podíváte se na ten web, kde bude, tak když zmáčknete enko, tak uvidíte poznámky. A v poznámkách je primárně teda HFO SQL. Tak to asi vše k prezentaci, tak otázky, prosím. Ja.
To jsem zkoušel. To mě samozřejmě napadlo taky, když jsem podával tu žádost. A do jisté míry kvůli tomu jsem pak nestihl to odvolání, protože oni mi vždycky poslali tak jako 4 stránky, kde mluvili o tom, jak ta data o polohách soupravových vlaků a nákladních vlaků, jak to jsou obchodní tajemství a nikdo k tomu nesmí mít přístup. Takže teďka asi k tomu nikdo přístup nemá. Já nevím, jak moc třeba lidi, co si zaplatili přístup k té GRAPové webové službě, jak moc k tomu mají přístup. Možná někdo jo, ale typoval bych, že to bude třeba maximálně někdo jako typu AŽD Hubs. Takže pokud tohle chcete, tak si pošlete žádost, ať nejsem jediný. Ať tě neotravuji jenom já. No možná si teda myslí, že moje jednou za 10 minut stáhnu všech 1000 vlaků, že to je v pohodě, protože já to mám na statické IP adrese a zatím nikdo nezabanoval. Jinak IP bany většinou obcházím tím, že strašně zneužiju Tor a rotuju IP adresy. To já tam nemám. Já vím z nějakých žádostí, co poslali jiní lidé a potom jsem to našel v archivu, že to nějak klasifikuje nějakými kódy. To je asi něco, co by se jako dalo od nich dostat, protože už to jednou někomu poskytli, tak prostě si člověk řekne, nechci tenhle konkrétní vlák nebo tuhle stanici za poslední měsíc, prostě chci všechno. Tak to přece nemůžou odmítnout. To je takový. Jo. A návaznosti... Já data o návaznostech nemám. Myslím si, že to ani není v těch hezkých XML-kových jízdních řádech. Takže to by si člověk asi musel, a určitě to existuje, takže by si to musel o to říct explicitně a pak to spárovat. A bylo by to rozhodně zajímavé. Co by se možná dalo udělat, je prostě, co já jsem chtěl udělat původně, a pak jsem zjistil, že to je strašně složitý, je klasifikovat zpoždění. To znamená říct, tohle zpoždění je kvůli tomu, že prostě trať je pomalá, tohle zpoždění je kvůli tomu, že tam byla výuka, tohle zpoždění je kvůli tomu, že osobák čekal na expres. A pak jsem nad tím přemýšlel a nějak jsem úplně nevymyslel, jak tohle udělat dost spolehlivě na to, abych s tím pak jako šel a udělal na to slajdy. Ale asi by to šlo, no, těším se, pokud to někdo udělá. Predikce zpoždění. Já, když jsem se na tohle připravoval, tak jsem si tak jako do vyhledávače zadal train delay prediction a našlo mi to spoustu nějakých hlavně čínských machine learningových paperů. A to já si myslím, že teda jako u nás nikdo nedělá. Já to ještě tady ukážu. Ta stránka, kterou já jsem ukazoval, tak to nalezení jednoho spoje, to není její primární funkce. Její primární funkce, nebo jako aspoň primární funkce pro mě, je tohle. Když se vezmou, řekněme třeba za posledních 3 týdny, se vezmou, je to tam vidět aspoň trochu, ne, to tam vidět pěkně mizerně, to není úplně graficky hezký, se vezmou všechny jízdy toho vlaku, vezmou se jenom ty, kde ten jízdní řád pravidelný byl opravdu nějaký konkrétní a potom se z toho vypočítá medián, vypočítají se z toho nějaké percentily, můžu z toho udělat i heatmapu. A to není úplně predikce zpoždění v tom smyslu, že bych jako řekl, asi budete mít zpoždění takovéhle, ale je to nástroj, podle kterého člověk potom může jako manuálně, tím, že na to koukne, nějakou takovouhle predikci sám vyslovit. No tady to už vůbec není. Věřte mi, je tam heatmapa. Jo? Ono to nemá lower bound na tu průhlednost, tady to vypadá dost hrozně. Ale jo. Tohle je asi nejsofistikovanější nástroj, který já znám u nás. Pokud něco jiného existuje, tak mi řekněte, prosím. Další poznámka z publika o zažitej terminologii, že vše děti by mohlo být náskok a ups. A koncová zastávka si u vás
Jo, cílová stanice ne, protože cílová stanice je cílová v pravidelným jízdním řádě a já prostě pokud ten vlak třeba zmizel, tak jsem vzal tu poslední. Oni mi totiž mizí před hranicema. Protože když vlak přijede ze zahraničí, tak tam prostě třeba hodinu trčí na hranici takhle jako bodík a když přejede hranice, tak ne, a s tím náskokem to máte naprostou pravdu, to jsem nemohl, to jsem si nespomněl. Tady. Takhle. Když si podíváte na to, co dává Grab, tak Grab, když pokud se mi tady načte, já kliknu na nějaký vlak, kliknu na detail jízdy a co já vlastně dělám, je, že já skopíruju tuhle tabulku a strčím ji do databáze. Takže co já potom do toho ukládám, je vždycky jako finální verze toho, té jízdy toho vlaku. Pokud, co se mi třeba děje, ku podivu často, je, že se prostě změní trasa vlaku. To mi potom dělá strašný bordel v těch datech. Nebo že třeba jede, čím jsem teďka jel zrovna na Upnal, to je v sobotu, v pátek. Přijel vlak, zpoždění, přišel průvodčí, řekl, máme strašný zpoždění, obracíme to tamhle. A to potom se mi v Grapu, pokud to někdo opravdu zadá do toho systému, jakože většinou na těch koridorech zadávají, tak se mi to ukáže, že prostě najednou mi tam zmizí zastávky. Takže já potom to projdu, řeknu, ok, tady mám poslední zastávku číslo 40, tak číslo 40 a dál mažu, protože já vždycky zachovám ten poslední stav té jízdy. Já ani nevím, co bych dělal jako s těma celkovýma datama, kdybych jako každou, no bylo by to terabyte, to bych nedal úplně. Jo, no, ale rozdíly čeho, že? Když se mi změní trasa, tak... Jo, to asi bych mohl grupovat, no, ale... Tohle je asi něco, co by bylo lepší, kdyby Správa železnic rovnou to dala ty data, protože pak by člověk třeba i věděl, proč se to dělo, jo, právě podle těch jejich jako kódů zpoždění a mimořádností. To by bylo super, kdyby jako bylo. Co mám říct? Řekni, že by to mělo být napsané ve Steamu dole pod prezentací. Dotazy jsou napsané prý ve streamu pod prezentací. A já nevím, jak vypadá stream, takže... Sorry. Jo. Prostě nikdy je tam najdete. To je v pohodě. No, já bych strašně rád něco takového udělal. Takhle, je to koníček ve smyslu, nikdo mě za to neplatí a asi z toho nikdy peníze mít nebudu. Pokud mě za to někdo chce platit, tak to by bylo super. Ale, že jo, můj původní plán byl, získám jízdní řády, to přece nebude tak těžký. Pustím na to nějakou Navitu nebo něco takového, nebo si napíšu vlastní Raptor implementaci, potom budu sbírat tyhle data a jako udělám nějaký jednoduchý predikční model, který právě tohle bude dělat. No ale nejdřív bych musel mít tu vlastní stránku nebo aplikaci, kde by se vyhledávaly ty spojení, že jo, protože to nemůžu jen tak přidat do IDOSu nebo do toho seznamýho věcu. To je všechno v dalekém plánu, až někdy budu mít čas a něco takového pustit. No, asi by to šlo teďka, už teďka s těmi daty, co mám, tak by to šlo vytvořit jenom pro české vlaky. Já jsem to chtěl dělat, asi to udělám, až pokud dostanu i linkový jízdní řády. To je jako hloupý, jenom vyhledávat jenom pro vlaky. Thank you.
Jo, grafikony nevím. Bohužel. Ale já ne. A připadá mi, že... No, oni nezveřejňují žádosti, které zamítli. Což mě štve, ale takový je úzos, tak s tím asi, to asi není jako přímo jejich chyba. To znamená, že já vidím jenom ty žádosti, které se povedly. A v těch, co se povedly, tak jsem vlastně nic z tohohle druhu neviděl. Jako masová žádost, to prostě chci všecko. To nějak, možná proto mě tak nemají rádi, protože jsem jediný. Nedá se to, že to žádosti, které zamítli? Co? Jo, no, a jo, to dá, no. Dobrý nápad. No já jsem chtěl podat ministerstvu dopravy žádost, prostě protože mě strašně štvou. Oni vždycky napíšu, předpokládám, že to vypadá nějak takhle. Já napíšu žádost, oni řeknou CHAPSu, máte to? CHAPS řekne, ne, my nic nemáme. Oni mi odepíšou, my nic nemáme. Tak já mám chutím poslat žádost o všechnu korespondenci ministerstva dopravy a společnosti CHAPS ohledně žádosti o informace. Zatím jsem to ještě neudělal. Tak. No, IDOS provozuje CHAPS a CHAPS se to možná platí, anebo možná se k tomu prostě dostanou tím, že jsou jedním z takových těch dvorních dodavatelů SŽ. Nebo si za to platí takovým tím způsobem typu, OK, vy nám dáte za INIS o milion navíc a my vám ten milion zase vrátíme na grapových datech. Oni jako ku podivu, ti jako dopravci a vlastně integrované dopravní systémy, ty jejich správci, tak oni jsou, připadá mi strašně ochotní poskytovat data, když člověk je velká firma typu CHAPS, která má na to prakticky monopol. Tak jako oni to vnímají jako, že my to poskytujeme přes IDOS, že jo. Tak to je v pořádku, tak do nás nešťoukejte, no. Jenomže já to chci pořádně, já to chci jako otevřená data, no. Tak. Tak to je dobrý. To mě můžete taky platit, já taky negarantuju dostupnost. A ještě poslední, různá data, má dopravce a různá správa železnic, a mohou se lišit. Co s tím? Různá data, co? Různá data má dopravce a různá správa železnic. A ty jo, no já znám jenom data od SŽ a já si teda myslím, že minimálně IDSka berou data z grapu, co jsem teda, těch pár smluv, co jsem, viděl jsem pár smluv, kde, nevím, Corid, jak se to jmenuje, JMK, no, takže, že mají smlouvu na grap, na to XML-kové rozhraní. A já si myslím, že minimálně na ty jako veřejné věci takhle mají data stejná, ale upřímně, jak to mají třeba dopravci interně, to netuším, to nemám kontakty. No. Díky za pozornost.